2. května roku 2024 si Česká republika připomněla svůj vstup do Evropské unie. O den dříve, ve sváteční prvomájový den, uspořádala Městská galerie Litomyšl takzvanou Evropskou snídani. Přímo v podloubí středověkého domu u rytířů na Smetanově náměstí, kde má galerie hlavní sídlo. My jsme se nějak s paní ředitelkou bavili o tom, že by bylo dobré těch 20 let v Evropské unii oslavit, že by to nemělo být strojené, kožené, že by to nemělo být pouze o debatách, ale opravdu o radosti. A spolu jsme nějak vymysleli, nebo ty jsi možná přišla, pojďme udělat snídani. Já jsem říkal, pojďme pozvat i třeba někoho z partnerských měst, protože opravdu pokud něco ta otevřená Evropa znamená, tak je to i ta spojitost v kultuře, v gastronomii, v cestování, ve svobodě, ve volnosti. Takže si myslím, že ta společná snídaně za zvuku holandské zpěvačky a ochutnání francouzského kiše nebo něco takového je vlastně to pravé ořechové. Řekli jsme si, že to bude mít formát snídaně, takže jsme na web galerie dali recepty ze všech států 27 a vybrali si každý recept, uvařili, přichystali vlastně stoly na podsíně a čekali jsme, kdo přijde. Já jako muzikant a zpěvák jsem projel celou Evropu de facto s volnýma hranicemi, takže pro mě je to takový spíš otevřenost, že můžu cestovat, nemusí mě nikdo na hranicích stavit, protože pamatuju dobu za komunismu, když jsme prostě nemohli nikam, takže pro mě je tohle velký plus. Vstup do Evropské unie, to byl naprosto epochální počin, protože když si vzpomeneme na listopad 89, tak pak hlavní heslo bylo zpátky do Evropy, takže samozřejmě vstup do Evropské unie je naplněním těch cílů, které jsme si kdysi dali. A co se týče mého osobního jaksi života, co mě ta Evropská unie dala, já mohu cestovat, kde chci, kudy chci. Mimochodem, já mám takovou vzpomínku na 80. léta, když jsem se dostal do Řecka a potřeboval jsem k tomu 28 razítek. Prostě, takže to bylo, a teď, když vykládám nějakým mladým lidem, tak se na mě koukají jako na blázna. Samozřejmě přísun literatury a všeho, prostě kulturních podnětů, to je naprosto nepředstavitelné, co jsme před rokem 89 prostě o tom mohli jenom snít. Byl jsem oper v Německu, dělal jsem v Dánsku, studoval v Holandsku, v Maďarsku, takže já si myslím, že to je asi, co mě velmi ovlivnilo. Myslím si, že opravdu to je velmi významné pro mladé lidi, že mohou cestovat, mohou zjistit, že to Česko není tak špatné, ale zároveň, že by se dalo zlepšit. Myslím, že ten pohled zvenku na Česko je důležitý v té kritické, ale i v té nekritické části. Já to mám asi úplně podobně, ať jsem trošku mladší o pár let, takže také ta svoboda, že můžu studovat v zahraničí, že můžu cestovat, mohu si požádat o stipendium. A musím říct, že když jsme vstoupili do Evropské unie, tak já jsem zrovna měla přítele, který byl ze Srbska a cestovali jsme spolu a mně se otevřel svět a jemu vlastně ne. On si musel schánět všechna ta povolení, aby mohl vycestovat. Takže já jsem si tehdy uvědomila vlastně ty výhody, které nám příslušnost k Evropské unii skýtá. Přímo na Litomyšlském náměstí jsme viděli několik vlajek Evropské unie. Silný vítr sice vlajku umístěnou na budově bývalé radnice, dnes městské knihovny, na chvíli odnesl, ale hned se zase našla a rozhodně nezůstala bez povšimnutí kolem jdoucích. Nám nezbývá než věřit, že bez povšimnutí občanů České republiky nezůstanou také blížící se volby do Evropského parlamentu, letos možná ještě důležitější než ty minulé. Konají se už za měsíc, 7. a 8.![![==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 

![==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 └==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 └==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